na jižní Moravě. Jsme v Brně, na místní přehradě, kde za malou chvíli začnou běžecké závody pro celou rodinu Čas Run Tour 2023. A co vás dneska čeká? Vydáme se na závody kolem brněnské přehrady. Zjistíte, že se na Čas Run Tour můžete třeba i rozloučit se svobodou. A povíme vám, jak uběhání správně dýchat. Dneska nás čeká především vyprodaný závod, z čehož máme velkou radost. Máme vlastně vyprodaný distance jak 3, 5 i 10 kilometrů. Běžíme tady podél brněnské přehrady na velmi podobné trase jako v minulém roce, jenom vlivem rekonstrukce jsme tam museli udělat drobné změny, ale pevně věřím, že to běžci skoro ani nepoznají a že se jim ten závod bude líbit. A mám taky velkou radost z toho, že vlastně se nám daří pořád navyšovat počty štafetářů, což je naše nová distance v letošní sezóně. Dneska tady čekáme přes 40 štafet. První se na brněnskou trať vydali ti nejmladší běžci. Jako obvykle běželi ti menší 500 metrů a větší kilometr. I při těchto sportovních kláních jsou vidět dechberoucí výkony, ať už mladí atleti sprintují na vítěznou pásku, nebo co by batolata předvádí své první krůčky v životě. Každý z nich si v cíli pověsil na krk medaily a pár z nich odpovědělo i na naši anketní otázku, co se jim líbí na Čas Run Tour nejvíc. Mně se tady líbilo třeba, že jsem běhala v přírodě a to se mi na tom líbilo. Medaile. Všechno. Co ta palačinka, je dobrá? Jo. Že jsme závodili a že jsme utíkali a to bylo moc super. Kromě medaile čekal na děti v cíli i tučňák Lupiláček, maskot společnosti Lidl. Ta dětské běhy zaštiťuje a na dospělých tratích Čas Run Tour můžete potkat i více než 2000 jejich zaměstnanců. A to rozhodně není jediné, co Lidl na Run Tour dělá. Lidl nabízí vlastně především kvalitní catering, který už znají běžci z předchozích let. Dále pak máme vlastně tady pro děti speciální zónu, kde mají například trampolínu, kterou si můžou vyzkoušet, nebo malování na obličej a taky třeba hlídání dětí. A pak pro naše zaměstnance tady máme i speciální úschovnu, kolo štěstí, tejpování, takže si myslím, že ta nabídka je letos skutečně bohatá. My vlastně to partnerství máme už spoustu let a my si myslíme, že Run Tour jde správnou cestou, protože se zaměřuje vlastně na rodiny s dětmi a to je i nějaká naše vize, že chceme, aby vlastně celé ty rodiny byly na čerstvém vzduchu, aby se hýbaly a žili zdravým životním stylem, takže my se s Run Tourem jsme strašně spokojení a ta spolupráce určitě bude pokračovat i v budoucnu. 3-kilometrový závod se jmenuje Rodinný běh a jak jeho název napovídá, je naprosto ideální pro celé rodiny s dětmi. Vhodný je ale také pro začátečníky, kterým jsme navíc na brněnské Run Tour poradili, jak u sportování správně dýchat. My máme v letošní sezóně téma duševní zdraví celé sezóny a tady v Brně je to správné dýchání, protože je důležitý, aby běžci uměli správně dýchat nejenom na trati, ale i v osobním životě, protože dýchání ovlivňuje úplně všechno, ať už vás bolí záda, nebo se vám třeba špatně spí, nebo stres a všechno takhle možný, takže dneska se běžci dozví od našeho garanta Rosti Václavka, co mají ideálně dělat, aby správně dýchali. Je důležité v tom základu uvést kooperaci těla a dechu do jedné energie. To znamená, aby tělo zvládalo nápor ega a dechový rámec, vlastně dechový vzorec, stíhal tomu tělu, stíhal tomu pohybu, protože většinou se děje, že člověk hyperventiluje, nezvládá, prostě to tělo se předýchává, pokud se předýchává, velice rychle vlastně jde do neschopnosti distribuovat kyslík z krve do buněk. Buňky bez kyslíku samozřejmě neproudí ve smyslu energie buněčného dýchání, ten člověk jde velice rychle do únavy, takže sníží dechový objem do míry schopnosti a poslouchat to tělo, v jakém nastavení je. Jestli moje ego chce, abych běžel rychle, ale můj dechový vzorec prostě na to není připraven, tak je to možnost, ale s funkčností to nemá nic společného. V cíli závodu na 3 kilometry se děly opravdu velké věci. Mezi muži zvítězil Ondřej Michalec, ale pak to přišlo. Jako nejrychlejší žena celého závodu finišovala teprve 10letá Martina Chudová. Čekala jsi, že dneska vyhraješ? Ne. Jak se ti běželo? Dobře, a mohlo to být i lepší. Na sotačku, kdyby to bylo. Ve velmi parádním čase a na celkově 27. místě finišovala Hana Filipová, která všechny už na startu zaujala šerpou, která oznamovala, že se bude brzy vdávat. Jak to se loučíte se svobodou na Run Tour? No to já taky nevím, to je překvapení od světkyně. Takže myslím, že je to moc hezký překvapení, ale pak se těší na její rozlučku. Závod Puma Run na 5 kilometrů přilákal do Brna více než 600 závodníků. Početný závodní had se vydal na nádhernou trasu podél brněnské přehrady.
Ale ani dnešní závody by se nemohly konat bez pomoci Jihomoravského kraje i samotného města Brna, které sportování pořádně podporuje. Pro město Brno jsou to velmi významné rodinné akce, kde se sejdou příznivci nejen z Brna, ale celé České republiky. A město Brno podporuje tyto významné sportovní akce, kdy pro rok 2023 byla vyčleněna částka ve výši 19 milionů. Pokud na Čes Rantur zrovna v tu chvíli neběháte, tak v zázemí vás zabaví i vybaví. V zázemí závodu si můžete dopřát masáže od nevidomých masérů ve stánku Alpy, dobít si telefon a zasoutěžit si u O2, občerstvit se vodou Rec i jonťáky od Edgaru a po doběhu se klidně osprchovat. A pokud chcete své běhání vylepšit, tak můžete využít i služeb iniciativy Rozběháme Česko. Máme komunity po celé republice, které vedou ambasadoři a děláme zdarma výběhy pro veřejnost. Dneska tady tejpujeme, máme tady nějaký náš merch, nějaká trička, mikiny, různé věci, kterými můžete podpořit náš projekt Rozběháme Česko. Nejrychlejším mužem 5-kilometrového závodu byl tradiční vítěz Erik Machů, který s pohodlným náskokem obhájil loňský triumf. Nejrychlejší ženou pak byla Jana Kovandová. Drobný déšť, který celý den provázel brněnskou ranturu, ustal a v půl třetí odpoledne se už i sem tam ukázalo slunce. Ideální počasí tak provázelo další početné startovní pole na nejdelší trati. Pomalu klasikou se pak stávají štafety a pokud si na celou desítku nevěříte, můžete si se svými parťáky rozdělit na dva nebo na čtyři úseky. Nejrychlejším mužem v závodě Czech Run 10 km byl Vojtěch Bárta, který doběhl do cíle s dvouminutovým náskokem. Mezi ženami zvítězila slovenská olympionička Katarína Pejpková. Mezi doběhnuvšími byl i teprve desetiletý Matyáš Voda, kterého jeho maminka Markéta vyhecovala k první desítce v životě. Matyáši, jaký to bylo? Bylo to úžasný. A jak se ti to běželo? Běželo se mi to dobře, ale někdy jsem už ani nemohl. A nezdržovala tě mamka? Ne. Mě posouvala dál. Jak se to běželo vám a čí to byl nápad? Byl to můj nápad, chtěli jsme běžet 5, ale to už bylo plný, tak já jsem původně nechtěla, ale Maty říkal, ať ho to nechám zkusit. Tak jsme to vyzkoušeli a zvládl to perfektně. Díky skupině ČES, generálnímu partnerovi celého seriálu, Rantur také pomáhá. Naběhané kilometry skrze aplikaci EPP Pomáhy pohybem mění nadace ČES na peníze a v Brně vyběhaných 70 tisíc putovalo na konto dětského domova Dagmar. Děti pobutují na hrazení letních táborových pobytů v červenci, aby mohli vyjet i mimo dětský domov. Setkali se s jinými kamarády z jiného prostředí, dostali se mimo město do přírody, kde se jim se zlepší zdraví a zlepší se vlastně úplně všechno. Ze závodů v Brně je to pro dnešek už úplně všechno. Pokud byste toho chtěli vidět víc, musíte sem na Czech Run Tour dorazit osobně. A to nejlépe už na příští závod, který se běží 27. května v Ústí nad Labem. A pokud tam dorazíte, tak takhle nějak se budete cítit v cíli. Tak jaký to bylo? Únavné, ale krásná trať. Super, úžasné, rychlé, nevím blbě. Krásný, samý kopce, super. Brno krásný. Super. Hrozný, fakt hrozný, ale dobrý. Krásný. Neskutečný zážitek, Brno dvakrát a naposled už. Tak na viděnou příště, a snad jsme vám ukázali, že i v Brně je Czech Run Tour. Je radost běžet.